diváci, vítejte vztahy znamení z vážně i nevážně, a dnes se pustíme do Berana. Ano, jdeme do Berana. Vzal jsem si na to červený svetřík, protože v Beranu vládne Mars, tak doufám, že to bude mít diskuru, protože Beraně to je jeskrné Marsem ovládné neznamení, které to má rád do horké. Dneska i tak působíš. Jo, tak to víš, že jo. Tak mám dobrou náladu a v tvé blízkosti vždycky ne, poukřeju, prostě leva vodnář, tam to jiskří. A ještě do toho Beran, ten, ten nás harmonizuje, nás dva. Jaký máš tak s vůbec celkově? Obecně mi to je mimořádně sympatické znamení. Sám mám Venuši v znamení Berana Aha. a vždycky jsem si říkal: O milá Venuše, kež bys mi poslala do cesty nějakou Venušinsko-Beranskou ženu, jo, ale tak možná jsem tam nějaká prošla mým životem, ale nakonec to není můj osud. Ale ženy beranské obdivuju, protože jsou jiskrné, příjemné, veselé. je s nima legrace. Takový nekonfliktní, viď? Jo, no, ale když tak konfliktní, když tak se potrkají, mají rušky, samozřejmě to ženy beranské mají v popisu práce nebýt úplně podajné pipinky, takže občas ty rušky vystrčí, ale prostě potrkají se a zazít veselo a pohoda. Ale já mám na nich ráda, že jsou ve vztazích takový, že nemají rádi komplikace, nemají rádi konflikty, jakože uh, neradi, když se věci komplikují, nafukují, no. neradi moc řeší. No, mají to rádi krátký a No ano. A samozřejmě, je to žávé znamení, ano. mají rádi vášeň, jiskru, přímost, ale samozřejmě, když ten duch je v ženském těle, má to mírně obtížnější, než když ten duch je v mužském těle. Vy třeba Známe zpěvačky Vita Bartošová nebo Lucie Bílá, to jsou berenky, které jsou jiskrné, ale prostě ty vztahy jsou potom složitější. Jo, když natrefí na chlapy silné, tak se s nimi občas potrkají, slabé ty pak zválcují a přestanou je bavit, to je takže pravda. pak to mají trošku těžší. Ještě mm -hmm. Bára Basiková taky, myslím, že znamení Berana není. To si myslím, jistý, jestli to není zpíváček. vodnářka. Nahoru. Je to zp zpěvačka, ale myslím si, že to je vodnářka, ale nejsem si úplně jist tuto chvíli mě překvapila. Já mám pocit, že většina předních zpěvaček u nás jsou Beranky. Všiml jsi? Všiml jsem si, že mají často zdůrazněné znamení Berana. Sáková je Beranka taky. Jo, Ilona. Jo, jo, to může být. No. No. Ale v každém případě jsou to ženy, které mají svoji úroveň, jiskru a jsou mužům rovnoceným soupeřem v disputacích i partiákem v osobním životě. Ale samozřejmě takovým těm slavným a výrazným berankám bych poradil, aby si uvědomili, že nenáhodou se ocitli v ženském těle na téhle planetě, že by měli hrát ženské tanečky, jak pravý klasik, největší šanci na trvalý úspěch má vztah, kdy se žena podá kvalitnímu muži. No, ne v tom smyslu samozřejmě mu někde sloužit, ale hrát ženské tanečky, být spíš tím krkem, který kroutí tou mužskou hlavou žádoucím směrem. A když ta žena má typicky zdůrazněné znamení berana, silnýho, silného marse a slunce nebo ascendent beranu, tak někdy je příliš dynamická tvrdohlava a toho může chce válcovat, přetlačit, soupeřit s ním. Jo. A to pak není moudré, protože to je kontraproduktivní. Buď má proti seb, sobě silného chlapa, s kterým to pořád jiskří a pořád jsou tam nějaké bouřky, chvilku se miluje a chvilku nenávidí, anebo v horším případě ho zvalcuje. no a pak ji ten chlap přestane bavit. Protože žena samozřejmě ráda obdivně kouká na nějakého chlapa, hodného toho jména. A tam bývá problém. No tak taky je vlastně ideální muž pro, pro beranku, nebo ideální žena. No, typický, Rozumíš, že člověk z pravidla by měl hledat svůj protiklad. Takových 90 podle mého odhadu vztahů je alopatických, z protikladných, a tak 10 homopatických, podobné s podobným. Ano. Jo, čili člověk, který má slunce či jastenen beranu, by měl k sobě přitahovat tu opoziční váhu, protože Beran, jeho poslání je co? dávat impulzy, no. cestu novým myšlenkám, novým nápadům, těm, kteří jsou slabší a méně odvážní, vytyčovat trasy, ukazovat směry. To je poslání Beranovo. No a kdyby měl stejného divokou Berna vedle sebe, no tak budou křičet každý své sobecky, že Beran to je nevydařený, to je já, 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 to je dost sobecké znamení. Proto potřebuje Beran někoho, kdo ten impuls vyváží. A to jsou váhy. Je pravda. Rozumíš, jo? To V vydáním případě by to bylo, kdyby byl muž Beran, Sluncem a cementem, a proti němu žena váha, protože váhy jsou polvarou venušinou, takže ti dokážou být tolerantní, dokážou hledat kompromisy. A rady se podřídí. A umí se podřídit, jo, ale přitom to není slabé znamení. Stejně jako Beran, tak váhy jsou takzvané hlavní znamení, ale je to nekonfrontační znamení z pravidla. A dle mého názoru, v západní civilizaci číslo sedm je Alžbě to považováno za číslo šťastné právě v souvislosti se sedmým znamním zvěrokruhu. A to jsou váhy, protože váhy všech věků vynikaly tím, že z pravidla jsou hezké, jsou pod vládou Venušinou, mm -hmm. jsou nekonfrontační, s každým umí prohodit dobré slůvko, nalézat kompromisy. Jo, proto ten Beran potřebuje někoho, kdo ho vyvažuje kdo je hezký, milý, sympatický. Ale samozřejmě i ženy beranky by měly k sobě přitáhnout i třeba z muže váhy. To neznamená, když muže váha, že je slabý a nějaký neduživý jedinec. Ale není úplně takový prvoplánově mužský, že tam vládne Venuše, byť je to mužské znamení. Takže je takový jemnější, kultivovanější, často elegantní, podobně jako bíci, muži váhy, jsou takový trošku metrosexuálové, dbající na ošancení a svůj vzhled, Nebo vypadají důstojně a reprezentativně. Čili takový to elegantní sympatiák Váhovský i tu beranskou ženu může hodně přitahovat a vyvažovat A Co také zemní znamení? Třeba takový beran a bík, jak se tak sobě hodí? No to víš, to závisí pak na rozložení všech těch sil, pana. protože je minimálně 12 po typu beranů podle toho, kde mají vycházící znamení, čili Kdyby ten Beran měl třeba ascendent ten štíru, tak by ho ten bík mohl také přitahovat. Jo, ale vždycky je to o tom, že čím problematičnější to spojení těch dvou partnerů je, tím je to těžší dotáhnout do harmonické podoby, aby se objali, uzavřeli pak do neutučení, odpustili si a šli ruku v ruce a ne, nešli si po krku. To je těžší, ale na druhou stranu, čím méně kompatibilní vztah ti dva zvládnou, a je to opravdu drsné a tvrdé ta škola, tím rychleji se můžou dostat na vyšší level na tomhle kosmickém trehažeru pro naše duše koukající z očí. Jo? Pro silného ducha, když jsou to dva, platí čím hůř, tím líp čím těžší vztah zvládnu, se ctí, tím rychleji se dostanu na vyšší level. Protože když mi velký režisér přidělí parťáka, který mi neustále vrká douška, vykrmuje vykrmujeme, je to nejlépe nějaká sexbomba, majitelka pivovaru, o které sní jo, muži. To krásný sen pro muže. No, to je nějaký sen muže. Prosatá majitelka pivovaru. Přesně tak. Takže, takže když to trochu ulehčím, no tak ten chlap by nikam nedošel. Leda do postele a do k tomu pivu. Jo, prostě. Takže potřebuje pořádně někoho, kdo mu pro a faldy a ukáže mu, že ne ve všem má ten pacholek pravdu. Jo. Takže je dobré, když tam jsou až by to i protiklady, i napěťové situace. Ale záleží pak na moudrosti a vyspělosti toho ducha na jedné i druhé straně. Zda se dokáží od sebe učit. Čili v ideálním případě typický bík, když to vezmu, který je spíš pohoda, klídek, tabáček, panebože, je lehko, ať má hodně peněz a smyslových požitků. Na typický beran jdu do toho, jdu do boje, prostě takový rytíř bez bázně a hany, o kterých se pořád něco nového. No a jak mnohdy, jak říkáme, my slezaní jak urvaný vagon, Jo, ten beran, no tak ten bejček ho sklidní, když se učí ten beran od toho typického bejka, no tak je pak sklidnější, umí víc stát nohama na zemi, váží si toho materiálního a důstojného zázemí, který ten bík tomu beranovi připraví. No a ten bík je zase rozpohybován a rozvášněn právě tou dynamikou marsem ovládaného berana. Co to není tak z... špatná kombinace. No není ne? to úplně špatná, ale závisí vždycky na obyvatelích, na ředitelích toho systému, duch tělo. Jak tam, kdo tam je, jak tam je vyspělý. Protože když ten duch je nevyspělý, můžete mít sebe dokonalejšího partnera, který s vámi je ideálně kompatibilní a přijde první zkouška, nesoulad. A když jsou bohatí, a mají plno možností a krásní a mladí, no tak hned od sebe utečou. Byť by teoreticky vzato, mezi nimi byla astrologická kompatibilita naprosto ideální. Myslím na to, jaký je pro berana, když má vedle sebe partáka, který je ve vodním znamení. To znamená oheň a ta voda, a voda. ho neustále hasí. Bývá Samozřejmě nějaký lepší. Vztah. No, podívej se. Třeba takový beranrak. Beranrak no. to je klasická kvadratura. No. Jo? Kdy ten oheň je tou vodou hašen, jo, prostě a voda prostě ta nemá ráda ty ohnivé impulzy, Tam má ráda prostě svůj cit a závětří, říct mm. speciálně rak. Ale zase, Závisí na tom, kdo tam je v tom systému, ale pro mladé lidi bych to spojení tolik nedoporučoval. Leda by to byly modrc s což je ale málo pravděpodobné na téhle kouli. Takže mladý beran nebo beranka s mladým rakem či račící, no tam se to může rychle rozpadnout, protože ta račice může tomu beranovi připadat jako příliš unila a hnízdivá, chtějí si brzo rodinu a děcka a on to chce ještě roztáčet někde sportovat, otestovat různé země, různé ženy. Takže ten se nechce nechat přistřihnout přidelka, aby někdy už zahnízdil, aby ho nevtáhla do víru hypoték a karmických vazeb. No tak prchne. Ale ta, když to je mužrak a žena beranka, no tak samozřejmě tam je to napováženou. pováženou. Záleží na tom, v jaké fázi vývoje se dostanou. Když ta beranka už má třeba z 35 let a nemá rodinu a děti a teď tam je náhle nějaký mužrak, který se dětem nebrání, protože mužiraci jsou ženami první stažení z oběhu, abych to tak řekl mírně cynicky. rádi plodí. Protože ti rádi plodí, milují děti a rodinu a kdo chce kam, pomožme mu tam. Takže ta... Beranka se ráda nechá oplodnit tím mužem Rakem, protože v něm cítí velmi potenciálně dobrého otce rodiny, jo, který se bude starat o tu rodinu. A když bude zlé, tak ten rak neprchá, když už je propojen se svojí partnerkou, dětskama a majetkem, tak nechce prchat, nechce ztratit respekt potomků při rozpovodových tahnicích a nechce přijít do tu partnerku, s kterou je močně propojen. Takže rozhodně to závisí i na časovém faktoru. Čili tenhle vztah, já bych mu dával větší šanci, když ty duše už něco odžily, tak po 35. A nemají závazky třeba. Jo? To samozřejmě muž rak, typický, když už má svoji rodinu a děti a radci spolu s bíky vydělají nesnáze prachy a jsou brzo dobře situovaní, no tak pak už jim ta jejich rodina nestačí úplně, No, tak ta žhavá beranka, když se objeví v zorném poli, no, tak ta, ta samozřejmě, tu bych chtěli jako milenku. No. A často z toho muže raka se vyklube ten mužský šovinista, který má rád doma hodnou jednu ženušku, která mu hlídá rodiny krba, děťátka, ale když za ním zaklapnou dveře, vystaven svodům ze strany takové vášnivé beranky, by snadno mohl zvlčit. Neže ne? Jo, ale pak se zase rád vrátí. No, ke svým děťátkům a rodnému krbu. Dokážu si představit, ty jsi vodnář, že ta kombinace vodnáře a beraní ženy nebo obráceně, obrácený pohled, že, že by to bylo takový docela ideální. No že, určitě, pokud... Že to není oheň, oheň je to vzduch, oheň. Je že to vzduch, to tam se to rozmíchá, tam jo? se to určitě doplňuje. A my vždycky ženy beranské byly mimořádně sympatické, protože toho muže nedusí, pravidla ho nikam netlačí, pokud zrovna už netíkají biologické vobodu, hodiny. Jo, nejsou už okolo 40 bezdětné, no, no tak tam je to potom je? o něčem jiném, ale jinak ty ženy beranky jsou veselé, jiskrné a ty vodnářové výstřelní výstřední myšlenky dokáží vydýchat a ještě to pobaví a, a jsou rádi a, a společně můžou zažívat o dobrodružství ducha a těla. To je velmi příjemné, dobrodružné spojení, ale i obráceně, muž, beran, žena, vodnářka, tak to není špatné, protože tam je víc toho ohně a vzduchu, víc volnosti. Jo, ale samozřejmě závisí i na jiných faktorech. A pro takový milenecký vztah, přátelský vztah je to skvělé, ale pro to žití pod jednou střechou, pokud nemají ascendenty v nějakých hnízdivých znameních, nějaké mraku, bíku, paně, No, tak zase to není o tom, že by se chtěli usazovat. A nakonec je třeba přitáhne někdo hnízdivější. Mm -hmm. jo. Ale pak vždycky na sebe vzpomínají a nerozejdou se třeba s vezlem. Jo, jsou takový přátelští vůči sobě. Mm -hmm. Když si představím Beran Štír, to musí být celá kombinace. To víš, když se to spojí u jednoho člověka, tak může vzniknout zrozenec jménem Giacomo Casanova. To, to, jo, To, to je berán za ve štíru. Jo. Jeden z největších svodníků všech dob A v trochu menším tělíčku, to byl Charlie Chaplin. Taky beran za ve štíru. Jo. Čili to bývají zejména u mužů, muži promiskuitní. Ale u žen to jsou Fanfatál. Oni dokáží sehrát tu štírovskou roli magnetickou přitažlivost, záhadnost, pořad je na ní chce objevovat, když žena má slunce či astrénem ve štíru, ale je tam zároveň i ta vášeň Berana vevnitř, jo. Hmm. to jsou opravdu super ženské, ale ne pro slabé muže, ty snadno zvalcují. A když jsou spolu v páru, to, to, to musí být cíle docela, že jo? To víš, prostě Beran se štírem, to jsou silná znamení, obě dvě spojuje vláda Marse, u štíra ještě spoluvládne Pluton, takže samozřejmě na první pohled to vypadá, že má navrh ten beran jo, ve společnosti, protože ten beran toho je všude plno, vystřeba z Belmondo, no jo. beran za steny blížencích, ten vstoupí někde a pořád je ho plno v tom prostoru. Ale štír je to, to čin, je šedá ne? eminence, to je taková černá díra magnetická, která všechno k sobě přitahuje. Má sílu, pozoruje, pozoruje, pozoruje a pak udělá jeden výrok, řekne nebo jeden čin a změní rovnováhu sil úplně ve svůj prospěch. To není znamení, které je radno podceňovat. Takže to musí být vyloženě vyspělé bytosti, jakože tak. vyspělý beran a vyspělý štír, aby spolu vydržel, aby se nepozabíjel. Přesně tak, tam by se mohli pozabíjet, protože v tom štírovi vždycky je ta temnější síla, hmm. no, ta temnější stránka, to je znamení. A to beraní nemají rádi, prostě když se, z, i se za zadu, no, Beran je proti, prů, typický beran proti typickému štíru je čitelný a jednoduchý. Takového chlapa Berana, žena snadno svede, to je jako Belmondo, vstoupí do prostoru, podívá se a hned ta žena pozná, na co myslí, jo. Když to, o co mu jde, jo. Ale když tam vstoupí člověk kombinovaný se štírem, tak ten zachová pokrovou tvář a může tam být super jeho ideál nějaký. On se tváří a nic, já muzikant, mě to nezajímá. A nenápadně začne spřádat prostě nějaké plány, sítě, odhadne, co asi na něho zapůsobí na toho druhého a začne prostě svoje složité hry, svoje složité tanečky rozehrávat. Čili z těch dvou je ve své podstatě daleko nebezpečnější ten štír než ten beran. Ten beran je jednoduchý, čitelný, prostě pokud je to typický beran, tak toho člověk snadno svede Nějakým vášnivým rychlovkám nebo nějakým eh, situacím, kdy člověk s ním soupeří a hraje si s ním, ale toho štíra tak snadno nezmáknete. To jo, to je pravda. Ten je nevyspytatelný. Takže by si beraním ženám nebo mužům moc nedoporučoval štíra. Jako no, tak beráním. jako milenci určitě ten beran toho štíra rozehřeje a ukáže mu ohnivou sílu a vášeň a štířil se tomu beranovi větší takovou vytrvalost. Aby nechtěli jenom rychlovky, protože štír se umí dostat pod kůži tomu beranovi. Najednou ten beran může zjistit, kurňat, já mám abstják. Já bych chtěl sice někoho jiného, ale pořád myslím na toho štíra. No. Že ten štír se umí opravdu prosáknout a dostat pod kůži tomu jednoduchému beranskému týpkovi. Znám hodně beraních žen, kteří mají za partnery blížence. No. Tak je docela zajímavý vztah. No tak, když se chtějí bavit, jo, prostě, tak to určitě to je veselé spojení. Ale typické. na manželství docela komplikovaný. No, no tak, když chtějí stabilitu, rozumíš, vždycky by měly mít ty bytosti, zvané lidi, kteří chtějí nějaký vztah na dvě věci. Proč vůbec ten vztah vzniká? Proč nás Bůh polarizoval do ženských a mužských biologických skafandrů? Čím to? No. A rovnou na tu řečnickou otázku odpovím. Jsou tu dva základní důvody. První, když už spolu ty dvě bytosti něco odžijou, a není to žádná beranská rychlovka, ale už spolu něco odžijí, jo, tak ten vztah je takzvaně karmický. A měl by si ty dvě bytosti uvědomit, že velký režisér našich životů jim dal šanci, aby ukončili válku rouzových, která mezi jejíma dušima už je rozehraná po staletí, odpustili si, objali se, a udělali restart v tom vztahu. A pak, když je spolu vydrží ještě delší dobu a ten vztah přejde od té vášnivé fáze, které staří řekové nazývali eros a mánia, a přeroste do té fílie klidnějšího, důstojného vztahu, no tak by se měli nad sebou zamyslet, jestli je vodní čas, jestli to oba dva chtějí, a dali šanci dalším duším. Jinými slovy, měli děti a s chutím vyrobili těm duším biologické skafandry, kterým my lidé říkáme tělo. Jo, a jim šanci, protože být dobrým rodičem je jedna z nejlepších věcí, kterou ten muž může udělat. Ale měl by si uvědomit, že jakou rodinu vytvoří pro své děti, do podobné rodiny udělají výsadek příště. Čili když se sejde brán z a pořád juchu a, a, pořád někde cestují a brousí a najmou nějaké služky, aby hlídali děti a jsou většině někde v luftu, dělají si svoji kariéru nebo pořád někde sportují a popojíjají a večer se sejdou půl hodiny před usnutím, pohladí dětičky a řeknou chuvi a přečte pohádku a, a jdou lehnout, tak se narodí do podobné rodiny, když se jim nikdo nebude věnovat. Proto je mnohdy lepší, když tam je vyváženě živlově prostě to dáno, když tam je někdo třeba citlivý, víc pro tu rodinu, pro ty děti, kdo se dokáže těm dětem opravdu věnovat las, lásky plně a, a cit, protože ty děti potřebují cit, potřebují mít pocit, že ty rodiče je chtějí, že se na ně těší, že jsou chtěné. A to mnohdy právě u těch typických berenskou, blíženenských týpků ty děti necítí. To cítí spíš od typických hračic, ryb, mm -hmm. jeho štíru a podobně, od těch vodních. Nebo bíků, no, kteří mají rádi svoji stabilitu. Tam to tak bývá. S tím souhlasím. Bývají beráni záletníci ve vztazích? To znamená, že když jsou třeba manželství, jestli je rozdíl mezi ženama, že ženou beran a muže? v z principu, může. teď si střelím do vlastní nohy, z principu, po té, co jsem se přeorientoval z primitivního chlapa na chlapa, který už trochu žena mírně začíná rozumět, jo, po té, co mýma rukama obrazně řečeno prošlo na 15 000 žen, tak jsem už poučený. A dneska už vím, že průměrná žena je daleko silnější, duchovně vyspělejší a moudřejší než průměrný chlap. Proč? Protože opravdu jí nejde o prvoplánový sex a nějaké rychlovky, naprosté většině. Jo. A i když žena má slunce v beranu nebo ascenen beranu, tak to neznamená, že bude jako chlap beran, který vidí v nadnou ženu a pod vládou Marse okamžitě by se na ně vrhnul a vykonal své dílo. <gled sozialista> Takže žena beranka taková být opravdu vůbec nemusí. Ne, že by se chtěla nudit s nějakým nudným týpkem, ale když má aspoň poměrného chlapa, je s ním spojená dětskama má, a nějak rozumně s ním žije, tak to nechce naleptávat kvůli nějakého krátkodobého potěšení. Jo, čili průměrná žena, i byť to je beranka s sluncem či ascendentem, nebývá tak záletnická jako průměrný chlap beran. Mm -hmm, to jsem si právě všimla, že no to, tam je velký rozdíl. Ale to je dáno tím, že opravdu Bůh ten ženský skafander vymyslel mazaně tak, že je hezčí, přitažlivější, no prostě, ale to ústrojí prostě celkově, tam je Skonstruováno, navrženo, jak říkají dnes věřící vědci, bohu, inteligentním designerem, tak, aby ta žena se nedostala tak rychle k tak intenzivní slasti. A to té ženě dává větší míru svobody, že se může tě dívat do očí, povídat s nimi a teprve pozvolná vnímat jejich energii, duši a vnímat celkovou úroveň. to u nás mužů ten skafandr je konstruován jinak. Jo. Takže proto jsme daleko primitivnější, snáze zmáknutí a nebo snadno zatručitelnější. Jo. To je bohužel tak dáno, ale je to záměr vyšších sil, zřejmě to tak má být. Pečky nech běží to. nádherná česká komedie, může na střídačku Větíš, to jsem s Langmajerem. Jo. A tam je to tak jako hezky, hezky sfilmováno, přesně. To ta konstelace, o kterým... Já nechci ty muže obhajovat za to, že mnohdy jsou promiskuitní a v dnešní době v naší zemi v těch šířkách muži, kteří posedávají na mém astrologickém gauči v Nerodovce, když jsou potentní, heterosexuální a, společenský a ekonomický úspěšní, tak z pravidla nebývají věrní svým ženám. bohužel tak to je. A čím jsou ještě ohnivější navíc, tím méně jsou věrní. A když mají prachy a příležitosti, tak snadno zvlčí že marná sláva, to je, nebudu říkat, že to je chybný záměr konstruktéra, který ten skafander navrhl tak, že ti muži jsou snáze manipulovatelnější, ale je to opravdu dáno tím, že ten muž z pravidla, když je mladý, zdravý, přísíle a má peníze, tak se chová jako zdravé zvíře. Jo. Tak to z pravidla je. Ale samozřejmě ne všichni. Jo, tady přítomní muži, v místnosti určitě takový nejsou. Když to je zajímavé, většinou beraních žen, které znám a už mají rodiny a tak, tak jsou docela vzornými matkami. Ani moc nezanášejí, jak se říká lidově, no. <laughs> říkáš ty hezky. A, a opravdu se docela vzorně o ty děti starají. A, a muže, co znám, berany, jsou taky dobří otcové, ale přece jenom tam mají takovou tu, tu, tu živočišnost, víš, ten tu, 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 temperament. Ano. To víš, oni jsou pod vádou Marse, tak mají trochu v popisu práce občas vystřelovat za novými cíly. A mnozí ti brani opravdu, jak říkám, ti méně vyvedení a zejména bohatí a relativně mladí, ti se řídí krédem. Lepší je být zkoušený v nadnýma ženama než těžkýma chorobama. To víš, prostě. Vlastně. Ano, a pro poberaní a choroby. No? S tím jsou vždycky velmi rychle hotový. Oni mají vždycky krátký a rychlý chorobu. Ty horečky Všiml Že jsem jo? Si, to si, ty jsi dobrá pozorovatelka, o tobě nepochybuju že si už opravdu pokročila stroška. No opravdu, Beran, jak je podvádá do Marse, tak to většinou bývá i nějaké rychlé, horečná ano, ano. ale občas i nějaké úrazy. To víš, ten Beran si tu hlavu potluče někdy oprazně ve společenském styku, když do něj vědou všichni čerti, tak křičí, já, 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 já mám pravdu, dělejte to, jak si já. Jo? A když je příliš agresivní, no tak přijdou šrámy na hlavě, dostane do zubů nebo do nosu. To víš, Prostě a a, a připadá mi, že co se týče nemocí, jsou velmi nedisciplinovaní. Že to nesnáší nemoc, o, tak oni ani se jí nechtějí zabývat. Ale řeší na to, že většinou jsou vitální. No. Že jo, no. jako neznám, Berena, na co by rád baštil vitamíny, minerály a no. tak, jako třeba paní a tak, a stará se o to tělo. Víc. Přesně tak. Víc? Jo, ale věm si třeba z toho blemonda, když už to prostě nakonec přeháněl, tak taky nějaká snad lehká mozková příhoda hmm. přišla. Jo. Ne, že bych mu to přál, chraň Bůh, mám ho moc rád. Já taky. Já, mnohokrát mě pobavilo, ale braní opravdu by měli se naučit toho Marse krotit a vydávat na předvýbrané cíle, čili to napětí a toho marsovskou sílu vybít ve sportu a v práci, spíš než v nějakých žabomyších sporech s okolím nebo v nějaké promiskovitě. Mm -hmm. To není nejmoudřejší. Tak, je. tak přejeme všem branům a beránkům krásný život. A ať mají přesto dost energie, přesto všechno. Přesně že, tak. Že a jsou šťastný. ať dobře a zváží, děkujeme. ale na co tu energii používají. Ano, souhlasím. A tobě moc děkujeme no. za berany. Díky za pozvání, <laughs> rád jsem přišel.